No. Potom tady máme teda fakt bordel. To je to, že jo. Tohle ne. Ale já už jsem ji četla totiž. Takže to nechci číst znova. Kosí bratři. Kosí bratři. Já potřebuji hlavně, ať má hodně strávy, jo. Kosí bratři by šli. Káťa a Šukovánek. My s mojí kamarádkou, ne? Nejlepší, tak tu mám takovou prostě jednu věc, kterou vám nebudu říkat. Po stopách. Jo, já miluju šňátka. Spíš no, po kolik má stran? Mně záleží, kolik to má stran prostě. No, teda ani nic o tom nepíšou. Třeba jo. A zrychlíme to.